Tak já vás zdravím, já jsem Ronald Wilstein, na PlayStationu 4 mě najdete jako Wilstein CZ, což vidíte bylo dole. V tomhle prvním videu komentovaném bych vám rád ukázal nějaký tipy a triky, v tomto případě půjde konkrétně o to, jak pomocí VACu střílet za co nejmenší spotřebu ačních bodů. Určitě vám hodně pomůže, že budete mít na zbrani 25% less VAC cost. Samozřejmě dá se to udělat i na normální zbrani, je to hlavně o tom modování, to si potom ukážeme co a jak to má být. Teď vám každopádně ukážu názornou ukázku, mám schozený všechny perky tak, aby mutanty tady nevanšutoval a bylo vidět, jak ty APčka neubývají. Určitě se zaměřte doprava dolů na ten teploměr. Tam je jasně vidět, že tam zásobník a neubyde skoro nic. Což je vlastně to, co chceme. Od úpravy té zbraně určitě s tím přijdete o bonus v podobě teleskopu, kterýho se asi nějakým způsobem každý dokáže trošku vzdát, protože to je to RPGčko, není to FPSko, stejně tady všichni střílíme přes vás, každý tvrdí, co chce nebo nechce. Když se koukáte pozorně, tak vidíte, že fakt ty APčka vůbec neubývají. Nebo minimálně. Základem toho všeho je mít vlastně opravenou tu zbraň. Tak aby tam na ní byl ten Aligned Long Barrel. Pak je to ten Forceful Stock, Stiff Magazine a cokoliv jiného než teleskop. Tady uděláme jednu popravu a já myslím, že jako názornou ukázku to stačilo. Tak se uvidíme v dalším videu.